na... Teďko bychom se tady podívali, prosím vás, na poslední zprávy. Ne, já jsem ti dal jeden. No a teď počkej. Podolská novorozeňata 15% sleva, přijďte k nám oslavit narození dítěte. To je výborný, to nabízí porodnice Podolská novorozeňata 15% sleva a k tomu je připsáno, Babiš pokračuje ve skupování reprodukčních klinik. Muž trpce lituje rozvodu, žena vyhrála v loterii a nedělí se. Na to se nemusí někdy člověk ani rozvádět, aby se žena nedělila, když vyhraje. A tohle je, prosím vás, moc zajímavý, to vám přečtu. Protože nemám PC, tedy komputer, tak se snažím si získat přátele obdobným způsobem jako na Facebooku, ale bez komputeru. Každý den chodím ven a vyprávím kolem jdoucím, co jsem jedl, jak se cítím, co jsem dělal předchozí noc a co budu dělat zítra večer. Pak jim rozdám fotky mé rodiny, mého psa a moje fotky, jak pracuji na zahradě a trávím čas v bazénu. Také poslouchám jejich rozhovory a říkám jim, že je miluju. A funguje to. Už mám 3 přátele. 2 policisty a psychiatra.